Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska si budeme protahovat nohy. Tady se protahuju, udělám si okýnko, přitáhnu se k jedné noze. Pak se přitáhnu, nebo udělám okýnko na druhý. Pak se zase přitáhnu. Pak se zvednu, zrovnám si pořádně nohy, hodně důležitý. Rozplácnu se do placky. Tady se srovnávám, protože jsem furt křivě. Tady jsem si roztáhla ruce, no a povolila jsem. Tady je motýlek, narovnej se, jo, dobrý. Zatlačím nohy před sebe, nejdřív jednu protáhnout k druhý. A pak zkoušet obě, ale to ještě mě hodně tahá, takže furt protahuju, snažím se protahovat, udělám si takový rychlý motýlek a jdu na provaz na pravou, takže ten mi vůbec nedělá problém. Špičky, držte se špičky, tady jsem trochu mohla víc vytočit to koleno, tady jsem si dala ruce nahoru, tady jsem si nějak divně přetáčela ruce. Omlouvám se, jestli to bude zasekaný, jo, já neumím mluvit. Takže tady jsem random držela, tady jsem přišla do provazu na levou. Jo, přestala mi hrát písnička. Jako tohle je docela horší, ale jako furt docela dobrý. Chvilku jsem zase držela a tady viděla, že jsem se ještě přitáhla, ale držím krátce nebo tak. Tady jsme přepli na žabičku. Mega dobrý, musíte si ji vždycky udělat, pokud jste tanečníci. Dále jsem si udělala rozštěp. Pak jsem šla na lokty. A ještě jsem se rozplácla. Jo, teď to jsem tak nebyla tak dlouho, nebo jsem se musela ještě srovnat, pardon. Tak, položila jsem se, hlídala jsem si hlavně špičky. Tady jsem si chvilku povídala něco s mamkou, tak jsem se zvedla. Tady mi mamka říkala, že si mám ty nohy dát víc do Včka a snažit se přetáhnout. Tady jsem se dala mírně do Včka. A tady jsem si je dala jako docela, jo, tady jsem si ještě protahovala koleno, protože jsem strašně šikovná. No a pak jsem to dala úplně do Včka a to jsem nedoplácla, takže musím hodně trénovat. Dále jsem si protáhla špičky a je to fakt důležitý, protahujte si špičky. Dala jsem za 2 kostky a dělala jsem provazy, jo, no tak jsem hodně šikovná, to bylo fakt jenom chvilku. No nic se neděje, to je mi jedno. Já jsem do toho mluvila, ale zvuk jsem si vymazala, takže tady si srovnám kostky, asi hodinu nebo co. A povídám vám ještě něco k tomu, ale já už nevím co. Takže jednou posouvám si to víc dozadu, protože se strašně, no to je jedno. Tady jsem zkoušela, jste vidět, tady jako jsem si zakoukala do televize. Takže jako ty 3 kostky jsou docela v pohodě, jako, ale když jsem si na to dala závaží, tak jsem úplně dosedla, ale to nemám natočený, bohužel. Jo, tady jsem random dělala věci. Takže tohle by byl konec a zatím bye!